Kouky měl kino zdar lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Doom 1000 dveří jídlem Zarathustry. Dneska bude video trošku s hrou, poněvadž jsem na to zapomněl dohrát to do toho místa. Tak už nebudu proto dál vykecávat. Tak já to tady prozkoumám prostě. Jo, pidlíček, sebereme to. Já si nápovědu. A tady máme to video, co jsem tam zapomněl vlézt. Já si myslel, že si aspoň kousek zahrál, tak nic. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.